jízda, výborný výkon 96-60. Samozřejmě ohledně, pokud se podíváme na ty juniorské časy, kdy se postupovalo do finále, tak čas 96-60 by byl vlastně nejlepším časem v juniorské kategorii. Ale 23 tam je to samozřejmě trošičku jiná písnička. Věřím ale, že tento čas, navíc tím, že to byla čistá jízda, je určitě velmi rychlý v 23 kategorii. No a teď už sledujeme na trati dalšího kanoistu a tím je italský závodník Elio Majuto, 29. muž loňského světového šampionátu, také ale v juniorské kategorii, letos tedy poprvé v 23. Last year 29, oh no, Eskimo roll! Oh, there was a big mistake because into the gate number 13 he lost, I think, about maybe 10-12 seconds. Elio Majuto, 29th boat from last World Championships in junior category. This Italian battler hitting gate number 13 and also 14. But unfortunately there was a 50 seconds of penalty on the gate number 12. So at this point there is no chance that Italian battler will be in the final for this season. Elio Majuto, last three gates to the finish line. But with those mistakes and also Eskimo roll between 12 and 13, that means that this is not good semi-final for Elio Majuto. Yes, that's sixth position so far.